Ty rádoby palmy se mi volamovaly, takže jsou dodělány opravdu. Já si to pak ještě vyfotím. Ty krásu, to se vám povedlo. To je nádherný. Tak to se nečekal, že budu mít takovýhle želatýnový průhledný. Máš moře. Jsi myslel, že jsme ti ho zkazili, vy? Už k němu ani nemusíš. Mě bylo divný, proč to bylo nějaký zakřivený. A neviděl jsem, jak to má být. To jsem nečekal, ty. Jsi myslel, že ti dělají dvouhrbýho velblouda, ne? Mořská pěna se hele, ztrácí, jo? Mořská pěna se rozpouští postupně. To nevadí, no, ona mořská, ona mořská. Ta se i originál ztrácí, ta tam není furt. Vrátě toto se zapadí. Vrátí to nám. No. Ale potřebovala bych tam taky tebe, vrátíku. To jsou domácí dortové fontány, to se mi hrozně líbí. Ty jsou domácí? No, to je i doma. No, že to nedělá moc plodin. A wow. Že to nic jako neschoví od toho, že to... Ne, no, to je jenom takový... A ze zadu? Jo. No. Říkáme, že se přijeli. Myslím, za to. Jsme to rádi viděli, je to krásný. A můžeme jít zase? Ne, ty to spíš? To je dobře. Rádík oslanec rozřízne na bíne do. A vydala jsi jahody z toho jelitu, jo? Vydala. Pěkný.